Ahoj, jsem Lásí doktor Z s dalším dílem z hry Warbox God Simulator z naší série tady čtyř raz, které spolu válčí už přes 1000 let už spolu. Hej, no přes 500 let válčí, 500 let se vyvíjeli, 1000 let tady jsou na tomto světě a orkové, byli skřetí, se zdá, že tady mají velkou nadvládu nad zatím územím. Hele, to zrychlíme, to je jasný, to se musí zrychlit, to by jinak nešlo. Tady máme zatím zbytky lidského království. Zbytky lidského království, 120 lidíček se nám zde zatím drží, z východu na ně tady budou dotírat orkové, ze severu zase elfové, trpaslíci, ač ty krásu, tady útok. Boj, válka, trpaslíci si brání skřetům a zatím to vypadá, že odráží docela i úspěšně ten útok, ale těch skřetů je strašný množství. Těch skřetů je strašně moc. Wow! Tam někdo zemřel. A pozor, posily trpasličí posily přicházejí a snaží se zastavit orkskou hordu, ale tady neustále postupuje, docházejí další a další zelený kůže, ježišmarja, kolik jich je, to je šílená záplava zelených kůží, která pludruje toto území trpasličích králů a trpasličího lidu a plení a pálí a ničí jednu budovu za druhou. Postupují dál do vnitrozemí a vraží trpaslíky, trpaslíci. To nevypadá, že by byli trpaslíci schopni toto odrazit, tomuto se ubránit. Zdá se, možná přišli už o 200 lidí, 100 vojáků zbývá, kdežto 350 na straně orkské a zde máme 1400 elfích vojáků, šílené to masakry. Orkové postupují do vnitrozemí, 3 orkské armády jsou ve vnitrozemí a tady se dostali až k řece trpasličí a zničili vesnici celou, snad to byla celá zničená vesnice a postupují i dále, jedna další armáda se dostává dál a dál a dál a ničí, co jí stojí v cestě. A elfové nadrzo si zde zakládají vesnici, ty bláho, co to je, tohle co taková drzost, tady si založit vesnici, to je hnus. Elfové postupují dále, elfí armáda zde hopsá, sem tam nahoru dolů. O, další elfí armáda, elfové vycítili příležitost, když z jihu útočí 5 armád skřetích tady a další proudí, kolik jich proudí, ty bláho, kolik jich proudí, vidíte to, to jsou šílený kvanta, tak vycítili příležitost a útočí sami ze západu. Trpaslíci možná padnou dřív jak lidi, no už pomalu, už jsou na úrovni lidí, pomalu se dostanou pod ně, hele, tyhle, ty to tady čistí jak kobylky normálně, ty elfové. Tady skřeti zautočili i na přístav vnitrozemský, který je spojen řekou, ano, a už je zničen. Posledních pár lodí se zde snaží najít útočiště, ale jedna byla zničena, druhá bude brzy zničena. Tady pomník kladiva byl srovnán se zemí, další loď. A útočí i na elfí loď. Skřetí se zde brzo dostanou. Trpaslíci už jsou. Trpaslíci mají poslední vesnici pod 100 lidí. Pod 100 trpaslíků. Je to konec trpasličího, poslední trpaslík zbývá, to je konec. Království bylo zničeno, trpasličí království bylo zničeno a tak prosím pěkně končí jedna z ras v této naší sérii. To trpaslíci, kdo čekal, že to bude trpaslíci, já tedy ne, já jsem čekal možná tak lidi, nebo ze začátku asi spíš skřety, protože se by, elfové, osvícení, beztížní, moudří elfové, vybavení adamantiovými zbraněmi zde vyrazili do skřetího vnitrozemí a kosí, co se dá. Stejně jak tady na pobřeží, zde se střetávají i s lidmi, ale lidi tady trošku, chvilku jako zabíjali a pak zmizeli, tak dobrá. Lidé se snaží tady znovu obnovovat své území, založili další vesnice. Tady jedna, dva vesnice, dvě nové vesnice, ale
elfové na dobitých územích, vzhledem k tomu, že ta už byla založena, tak založili 4 nové vesnice, zatímco orkové rozkřetí jenom jednu pouze. Já jsem si taky stáhl totiž nějaký body, a takže můžeme vidět, že naše rasy tady elfové a další zakládají i nové budovy. Modern Box se to jmenuje. Takže to umožňuje další vývoj budov. Tady máme nějaký věžáky. Lidské vesnice byly vypleněny, ty nově založené tady vesnice lidí, elfům se to samozřejmě nelíbilo. Tady obrovská armáda elfů čeká, až se dostane přes řeku. Hele, já vám pomůžu, tady to se mi nelíbí, jak je to tady udělaný. Takže víte co, já vám tady lehce pomůžu, dáme tady písek, uděláme takový menší tenhle ten a tady to hezky takhle propojíme. Další vesnice byla zničena. Teď přišli na řadu lidi. Drželi se dlouho, drželi se statečně, drželi se déle než trpaslíci, ale déle už se neudrží, když vidíme to hemžení tady všech těch skřetů a elfů. Dochází k cíleným útokům na lidskou vesnici poslední. Já mám pocit, že to je poslední lidská vesnice. Ano, to je poslední lidská vesnice. Tady sleduju posledních pár let, že ubývá čím dál tím více obyvatel, lidí tady umírá. Za posledních pár let to byla stovka, takže neustále je tady obtěžují zřejmě elfové, protože ty tady procházejí furt sem, tam, zpátky a zase zpět a tam a zpět a cestou vždycky pozabíjí pár desítek lidí. Jen tak asi jako pro srandu, jako zdravím, piu, piu, piu a jsou mrtví, no tak jo, dobrá. Hele, lidi se rozhoupali a další vesnici založili, ale ta brzo skončí. 14, 12, elfové řekli ne, elfové řekli stop a halt. A vesnice končí, vesnice mizí, je po vesnici. Koncentrace elfích armád tady dosahuje úplně nových rozměrů, tady se teďka sformovalo 5 velkých armád na hranici, nebo takový pomezí v zemi nikoho mezi lidským a skřetím královstvím. A uvidíme, počkej, oni přišli o vesnici elfové, cože, kde? Je tady tuhle tu vesnici, to o to přišli, okej. Tak teď uvidíme, jestli s tím elfové tady něco udělají, nebo zdali to jenom taková jako, hele, tady další armáda, ty kráso, tady, kolik je tady teďka armád? Tahle nemá generála, možná to je tohle. A oni zase stahují zpátky, oni tam vždycky přitáhnou, udělají bu-bu-bu a pak jdou zase zpátky a nic se neděje. Skřetí se dali do pohybu a je tady bitva mezi elfy a skřety, skřetí armády útočí. Skřetí armády zabíjí, oni to vyhladili tu elfí armádu nebo ta zdrhla? Vypadá, že ji vyhladili, tady zatím ty bojůvky jsou takový menší, potyčky spíš, kdy tady různě ty armády do sebe tak střetávají s jednotkami či desítkami vojáků, ale žádné velké armády se zatím nestřetly. Lidi opět zase přišli o dalších 100 svých obyvatel, to je vždycky prostě. Námořníci na téhle trase, po téhle řece, to musí být velmi těžké, protože jsou neustále zasypáváni s prškami asi šípů a jsou pod útoky, když se snaží dostat do svých přístavů ve vnitrozemí, tady konkrétně do tohohle skřetího přístavu. Skřeti zde zřejmě upevnili svou pozici, ano, ta elfí vesnice, tady to byla chyba, ale chyba, která možná bude splacena brzy, oplacena zde velkou armádou. Oh, lidi, pouhých 39 lidí zbývá, 40 lidí a skřeti se valí, útočí, ty skřetí útoky jsou tak jakože rozlezlý strašně, a pozor, elfové zde. Že to není taková velká vlna masa, ale je to spousta takových jednotlivců, různě útoků. Tady je spousta ale opuštěného území, lidi se snaží bránit, možná i neunášej. Někdo zemřel, někdo velký zemřel, posledních 28, 15, 13, 14, 12, 10. Pouhých 10 lidí zbývá, už ani to ne. 7 statečných brzy bude bránit poslední lidské království. Tomu 8 se nechtělo chvíli zemřít, ale už to má za sebou. Tak a skřetí jdou dorazit. Ano, skřetí jdou dorazit poslední zbytky lidské vesnice. Už je to přestalo bavit tady to. Já jim plně rozumím a vesnice byla zničena. Zbývá ještě jedna tady, pozor, 3 lidi tady, 4 lidi. Obnoví tyto 4 lidé
5 lidí teďka už, 6 lidí obnoví slávu a věhlas lidského království. Na to si budeme muset počkat. A vypadá to, ano, neobnoví, okej. Okay. A to jsme si nemuseli příliš dlouho počkat. Obrovská ofenzíva elfů! Co to je? Oh, elfové jdou do boje. Už mají dost těch zelených kůží. Vyplenili v obrovskou část tady, ty kráso. Oh, tohle to bylo vypleněno už před mnoha, mnoha lety, ale skřeti to nedobudovali. Mezitím se soustředili na zničení lidí, ale sami jsou pod útokem elfích hord. Kolik vůbec mají ti elfové vojáci? 2100, tohle je možná asi už hotový. 9500 elfů proti 3700 skřetů. Tady je skřetí král. Skřetí král a také. Je nesmrtelný, wow. Je zmrzačený, má zlatý zuby, je genius, je moudrý, to tak bývá, když jsi genius. A umí se léčit, je lovec hlav, má 530 HPček, wow, a má neskutečnou výzbroj. Sauronův prsten, moci zkázy, oh no. Frodo, kde jsi, Frodo? Kde tě máme, Frodo? Najdeme i elfího krále. Tady je elfí král, to je tenhle. Tady je elfí král. To je elfí král Emera. Král Emera. Má taky Sauronův prsten moci hrůzy. No tak počkej. To není možný. Někdo má fake. Někdo má fakeový prsten. Někdo ho má vystřelený z pouti, jo, na pouti. Jo. Nesmrtelný, paralelní, pomalý, obžera, je osvícený, je moudrý a má zlaté zuby. Kolik mu je? Je mu je 1500 let. 1500 let. Kurňa. To je ale dědek. Kolik je tomu skřetímu? Skřetí králi, kde jsi? Ty jsi tady, ty vole, jsi teleportoval nebo co? Ježíš, skřetí král dolů je, zapo. Počkej, to je nový král, nebo ne? To je starý král? A 120 let, ok. To je nový král. Ten měl zlatý zuby. Ano. Oh, Akake, zemřel. Lanora, králokat. On zabil krále. Všichni mají Sauronův prsten moci. Nějaká cetka bez tak. Elfové opět ve vnitrozemí napadají orkské vesnice, plení jednu chýši za druhou, ne, že by potřebovali plenit, oni už i když jsou nově postaveni, vypadají velmi vyplněně, ale tady procházejí elfí armády, ovšem byly vyhnány teďka na chvilku, zase skřety, skřetů se tu pohybuje více než dost, dvě armády, tři, čtyři armády skřetí se zde sjednotily a snaží se vyhnat nájezdníky. Těm to úplně asi nevadí, protože zde proudí nekonečné zástupy elfích válečníků, kteří si chtějí trošku zabojovat na skřetím území. Ohromný zástup elfů proniká dále a dále na elfína skřetí, ale brzy to bude elfí území, na skřetí území a zabíjí skřety, které potkává všechny bez rozdílu, kosí je jedno za druhým. Skřetí populace poměrně klesá, ona je taková jako na houpačce, ona klesne, stoupne, oni se rozdlužou poměrně rychle, ale nestačí to, vojáků jim neustále ubývá. Elfové tady dále pronikají hlouběji a hlouběji, oni dělají takový výpady drobný, vždycky zautočej, zabijou co se dá, vyplní pár budov a zase se stáhnou a zase za chvilku zpátky a sem tam. Začínali v roce 1570, takže zase bylo nějakých téměř 800 let v tomhle videu už a pokračujeme dál. Přišli jsme o trpaslíky, přišli jsme o lidi a elfové se dál rozšiřují. Já myslím, že elfové to mají asi v kabeli. Teď už jenom uvidíme, jak rychle to mají v kabeli. A tady formují armádu. Velká to armáda vybavena mocnými adamantitovými OK, to je klacek. Tak nic. Asi dochází zásoby, co já vím. Ty mají velkou armádu, no. Co se dá dělat? No do, ještě před chvilkou ta vesnice měla 600 lidí. Teď klesá, je zničena vesnice Nodo, velká to vesnice, jedna z největších skřetích vesnic. A tím se dostávají elfové na dohled, přes řeku na dohled, k hlavní vesnici Tezer.
která je ovšem kryta řekou. Tady je malý, taková malá úžina, kudy se dá procházet a elfové ji objevili, skřetí hrdině brání, no brání, oni tam posílají skřety a ti se vrhají na nepřítele a je mu to prdplatný, nepřítel prochází dál, tady pár elfů proniklo, ale rychle se s nimi skřeti vypořádali, byli zabiti, ale kde se vzalo, to se vzalo několik desítek, možná i stovka elfů se zde prohání a snaží se protlačit skrz úžinu, oni mají luky, oni mají dobré luky, takže střílí přes řeku, to jim vůbec nevadí, udělají si prostor, vyhladí, co je může ohrožovat a postupují dále do vítrozemí, tady už se dostávají na hranice nebo do hranice vesnice Tezer a už na ní útočí 430 pouhých obyvatel, před chvilkou to bylo 900, dvě armády se snaží v protiofenzívě zatlačit elfy postupující jednotky, ale těm už asi nic nezabrání v dalším postupu a v dalším ničení skřetích osidlí, obydlí a sídel, které padají a lehají popelem jedno za druhým. 200 obyvatel, pouhých 200 skřetů, už ani to ne, se nachází v této hlavní vesnici skřetího království. Největší vesnicí tak zůstává Keto, která je ovšem i tady z druhé strany pod útokem několika čtyřech snad armád elfů a odolávají tak sotva útokům ze všech stran, jak to vypadá. Vypadá to tak, že 11 000 elfů proti 15 000 skřetům. Armáda se drží furt na lehce přes 200 členů, ale to není rozhodně nic, co by se vyrovnalo 2 600 elfích elitních válečníků, kteří právě teďka plení vesnici Tezer, hlavní vesnici. Král Zapo byl zabit, Oene zabil krále Zapa. A elfí lučišník, který ho snajpnul někde asi 360 no-scope. Tak odešel další skřetí král, opět zabit. Zde máme nového skřetího krále, který se snaží zabránit zkáze svého království, ale to je snaha marná, jak už pochopili i jeho předchůdci. A vypadá to, že skřetí tady se snaží nějak jako konsolidovat síly. Dávají dohromady armády. Elfové otevřeli novou frontu ze severu a útočí z pobřeží. Na pláži se vylodili ohromný svazky elfích armád a jednotek a zničili celou vesnici. To absolutně neměli šanci tyhle skřetí tady přežít. To bylo přepadení za bílého dne. A postupují dál, respektive čekají, až se spojí tady s armádou východ, tedy jejich východ, a budou koordinovat svůj postup. Mezitím elfové už zakládají vesnice na dobytém území. Tak to je neskutečný ten postup. Ten postup z elfů, jak rychlý je. Pouze 1000 skřetů zbývá. Brzy už ani to ne. Klesneme pod 1000. Za chvilku to tak bude. Méně než 1000 skřetů je právě skutečností. To už tady dlouho nebylo. Méně než 1000 skřetů a tady se valí šílený množství elfích armád. A vesnice Tezer je prakticky zničena, pouze dva skřeti se někde skrývají, možná na jednom z těchto stromů tady jsou vyběhlí a schovávají se v korunách. Jeden skřet, najděte skřeta, hledá, už je po vesnici, skřet byl nalezen, poslední dvě vesnice, které je potřeba dobít a tahle, ježišmarja, tady tohle ta vesnice, to je ohromná rychlost, se kterou přichází o obyvatele. Pouhých 300 orků, 300 skřetů, ač území je relativně velké. Vesnice Kep, jak se jmenuje, Zekap stále žije, vesnice Zekap stále žije, to je dnes. Na ní zapomněli elfové. Nebo si ji nechávají nakonec asi 230 skřetů. Skřetí tady námořnictvo bezcílně pluje v zátoce od pobřeží k pobřeží. Neví, co mají dělat, neví, kam se uchýlit, kam utéci. Je to jednoduché, nemáte kam utéci. Jedině na dno se potopit.
To už je jediná vaše možnost. Z východu, západu, severu, všude jsou elfové. Všude útočí a zabírají území, plení, vraždí a zabíjí skřety. Jejich království se teďka posledních několik desítek, možná stovek let rozpadá. A pouhých 50 obyvatel. To je včetně vesnice Zekap? Asi jo, ano, to je včetně vesnice Zekap. Tady pouze 3 vesnice, hlavní vesnice Ort. Jsem to pauznul na jednom skřetovi. Takže to je poslední... Uorg ještě tady je, Uorg. A poslední, nebo Uorg je vlastně celý to království, tak. Poslední vesnice Zekap. Zekap je poslední vesnice, na kterou se teďka právě asi zaměří elfí armády, které tady postupovali celou dobu. Celou dobu kolem ní postupovali a teď se někdo zastaví. Hele, šéfe, tady jsou taky skřeti. No ne, pojďme na ně, zapte je, žeňte skřety, pomíte je. A už tady na ně útočej, už tady na ně útočej. Už jsou zde elfí jednotky, které vyhladí poslední zbytky skřetího království. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 a je konec. Vesnice Zekap byla zničena. Pozor, vesnice Zekap byla zničena, ale bylo zničeno i království? Nebo ještě někde zbývá něco? Pozor, jeden skřet někde zbývá. Můžeme si ho nějak to? Nemůžeme si ho nějak. Jeden skřet někde zbyl. Možná ta... teď už byl zabit. Možná tady někde zbyl ještě. Tak, tím jsme úspěšně zakončili naši sérii 4 raz, která měla zodpovědět otázku na to, která ze 4 raz bude nejlepší, která vyhraje, která bude nejsilnější a porazí ostatní. Tak to jsme si teďka zodpověděli. Jsou to elfové, 14 000 elfů tady a jejich obrovská 3,5tisícová armáda dokázala porazit všechny. Nejprve ku překvapení všech padli trpaslíci, ač to mnohých x desítek, stovek let vypadalo, že lidé budou ti první, kteří z tohoto světa odejdou, ale byli to nakonec trpaslíci až poté lidé a skřeti se relativně dlouho možná, spíš ty trpaslíci se díl bránili než skřeti. Skřeti pak překvapivě, pro mě překvapivě, já čekal, že to bude trvat mnohem díl, že to bude muset být ještě do video, ale skřeti překvapivě relativně rychle padli a byli dobiti elfy, kteří byli dost rozjetí. No, nebudeme spekulovat, proč je tomu tak, že zrovna elfové vyhráli. Kdo ví, možná to bylo způsobeno tím, že byli v osvíceném lese. Možná to je ono. Nebudeme spekulovat, i když nevím úplně přesně, co to znamená ve výsledku, ale snad nic závažného. Elfí, moderní město, moderní vesnice. Takže ano, tady se nám hezky rozšířilo celé elfí království a už zabírají. Jak dlouho to trvalo? No, teď už jsem to nechal chvilku běžet. No, trvalo to asi zhruba nějakých 1500 let, cca 1500 let, než se vykosili všichni. Takže, ne co 1500 let, 2000 let. 2000, no, 500 let byl vývoj, takže ano, 1500 let. 1500 let, než se všichni vykosili. Zhruba, tak to je opravdu výkon. No a ode mě je to všechno z téhle série 4 raz ze hry Worldbox God Simulator. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tohle celou sérii a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.